Já děkuji za pozvání. Pavel, když přišel s tímhle nápadem už s velkým předstihem, tak mě mile překvapil, protože to nebývá tak často. A já se pokusím se vyjádřit způsobem, který se co možná vyhne vzpomínkám starého zbrojnoše a nostalgickým nějakým takovým uvám, ale pokusím se zaměřit svá slova ze dvou zorných úhlů. Za prvé proti stereotypům, které jsou velmi nakomasovány a oscilují v našich řadách a někdy nám možná vůči nim chybí argumenty, i nám, připustme. A hlavně bych chtěl nasvítit letopis Mezinárodního svazu studentstva jako velikánský rezervoár inspirace. To, co Mezinárodní svaz studentstva dělal, čeho dosáhl, jak to dělal, je po mém soudu velice zajímavý podnět k uvahám o tom, jak dělat politiku dnes. 17. listopad 39, jeho příběh znáte, nebudu opakovat věci, které znáte. Byl to velice brutální akt, kterého se Germáni dopustili. Zakázali vysoké školy napřed na 3 roky potom, až do konce války. Víte, že vyvlekli z kolejí studenty, 9 jich bylo popraveno, mezi nimi jeden docent, ten byl vyvlečen z domova. A kolem 1200 z nich skončilo v koncentračních táborech, především v Sachsenhausenu. Pravda je, že pak některé z nich pustili po roce po dvou, ale byl to zážitek velmi krutý. Bylo to vystoupení velice markantní, už ten 28. říjen 39, ta dohra, pohře 15. a pak toto v listopadu. A je třeba ke cti našich studentů ve Velké Británii připsat to, že dokázali tento podnět využít brilantním způsobem. Dvěma směry, nebo ve dvou směrech. Jednak ukázali britské veřejnosti, že Československo, respektive lidé v protektorátu BMN, nejsou nějaká přihrbená masa, prostě, která se neumí ozvat. Což tehdy i pro naši exilovou reprezentaci bylo mimořádně významné. Vzpomeňte si, že Edvard Beneš a ostatní přijeli do Londýna jako v podstatě nechtěňátka, protože Londýn podepsal Mnichovskou dohodu, měl na svědomí tohle všechno a potřeboval se z toho nějak vylát. A krátce předtím ten Chamberlain přistál na letiště přeci z Mnichova, šermoval tím kusem papíru, říká, přijel se vám mír a radovali se všichni a tak dále. Beneš a další byli v Londýně jaksi nechtěňátky a takovým svědectvím, doličným předmětem chodícím něčeho, co britská politická scéna rozhodně nechtěla lidem ukazovat. Beneš také, když obočím, se tam cítil tak málo komfortně, že odjel od února do června roku 39 do Chicaga a tam přednášel na univerzitě sérii přednášek. Z nich vznikla kniha nazvaná Demokracie dnes a zítra. Mimořádně zajímavý titul, protože Beneš již před dokonce okupací, tedy od února 39, začal koncipovat novou tvář Československa po válce, on věděl, že k ní dojde. A je to mimořádně zajímavé. Tam naše koncepce, když jsem takto už odbočil, koncepce KSČ, tzv. Československé cesty socialismu, byla radikálnější variantou toho, co napsal Beneš v Demokracii dnes a zítra. Ta kniha vyšla poprvé jako kniha v roce 42 anglicky v Londýně a tedy ještě před Stalingradskou bitvou, respektive před vítězstvím Stalingradu sovětských zbraní. A těžko může někdo Beneše podezírat z toho, že už jak nějak se přizpůsobovala a taktizovala a tak dále, nikoli. Tehdy to vypadalo naopak tak, že hitlerovská armáda táhla dál na východ a v podstatě vítězila. Tak a abych se vrátil 17. listopadu, ta parta studentů našich dokázala ukázat veřejnosti britské i mezinárodní, k čemu v Praze jsme se my Češi schopili, a dokázala už na Prahu vlastně války na počátku 40. let dosáhnout toho, aby 17. listopad byl prohlášen Mezinárodním dnem studentstva. Je to, jak asi víte, jediný mezinárodní den, který má kořeny v naší vlastní historii. Je hanebností polistopadového režimu, že ho vyškrtnul, a dlouho se muselo bojovat o to, aby se znovu, kromě dnes za svobodu a demokracii boje, nebo jak se to jmenuje, aby to byl také Mezinárodní den studentstva,
což je docela skandální, že to dlouhé roky tomu tak ani nebylo. Dneska je to tak přifařené pod tento lidem. Mezinárodní svaz studentstva vznikl v roce 1946 v Praze, ale já k tomu předešlu, když dovolíte, několik informací o hnutí, které združuje, a také o tom svazu. Studentské hnutí je velice specifický prostředí. Má několik výrazných rysů, které by měly poutat naši pozornost docela vážně. Tak předně, na univerzitách se rodí, použiju dnešní pojem, když ho nemám rád, budoucí elity všeho druhu, vědecké, kulturní a tak dále. Ale čím dál se doba vyvíjí, tím víc politických kariér začíná na univerzitách. Drtivá většina politiků má vyštudovanou vysokou školu. A drtivá většina politiků s politikou nezačíná v 50, ale v mládí. Takže to bývá univerzitní prostředí. To je velice, velice jedna podstatná informace. Druhá, studentské hnutí má letitou tradici a nehledě na své politické zaměření, má dvě hlavní takové trajektorie, jimiž se vyvíjí. Předně jsou to jakési odbory studentské, jakási ne samospráva, ale jakási asociace boje za vlastní studentské zájmy typu postav, která byl z kolejí, ať nejsou drahé, menzy, jo, aby byly a tak dále, a tak dále. Ale zároveň tam vždycky byl přítomen projekt, kterému se nyní říká sociální odpovědnost inteligence. Tedy lidé, kteří studují něco, půjdou do života a nechtějí tam být bohými fach idioty, ale chtějí prostě se nějak zasloužit o to, aby třeba ten obor, který vystudovali, aby sloužil něčemu vznešenějšímu než jeho vydělávání peněz, aby jim není jedno, jestli bude svět směřovat válce nebo ne, a tak dále, a tak dále. Samozřejmě klíčovým motivem a leitmotivem studentského hnutí je myšlenka dostupnosti vzdělání, co možná demokratické dostupnosti. My v MSS jsme měli takové heslo kratičké, které všude zabíralo. Vzdělání je právo, ne privilegium. No, to se hezky tak ve všech jazycích vyjadřuje na malé ploše. A má to chytlavou přitažlivost. Studentské hnutí zároveň má ten výrazný rys, že tak, jak má ten jakýsi rádoby odborový základ, tak téměř ve všech zemích tíhlo a tíhne k tomu, aby tam byly i celonárodní struktury napříč politickým spektrem. Nebývá rozděleno, nebývá to tak, že zvlášť jsou sociálně demokratičtí studenti a komunističtí a třeba liberální a konzervativní. Takové organizace existují také, ale zpravidla se nějak združují do něčeho celonárodního, což nám dává obrovskou příležitost. A za čtvrté, abych nezapomněl, univerzitní prostředí se tradičně, zejména v liberálnějších zemích, vyznačuje tím, že má jakousi to území samo, ten kampus nebo ta univerzita, jakousi imunitu, že tam policie nemůže sama vlítnout, kdykoliv se jí zachce, že to závisí na nějakém souhlasu a tak dále. A to jakési liberální krédo tím studentským hnutím hýbe a je to velice vrtkavá položka. Takže studentské hnutí najdete u zrodu řady pokrokových změn. Fidel Castro začal jako studentský lídr na Havanské univerzitě. Kouzelně to popisuje ve svých memoárech, které vyšly i česky. Já jsem byl tu čest o tom diskutovat osobně a bylo to velice poutavé. A zároveň v únoru 1948 kdo táhl do Náhrad protestovat proti vůli drtivé většiny. No, studenti vedení jsou do okolosti jakýmsi Ransdorfem, který ovšem s Bílou Ransdorfem neměl nic společného. Také dnes vidíte, že třeba i v té Číně, a v tom Hongkongu, jo, tak ty studenti jsou velmi lehce zneužitelní, zejména když se na ně udeří jako takovou tu liberální frazeologii. A o to víc záleží na nás, abychom v tom hnutí aktivně pracovali a dokázali co možná neutralizovat tyto síly a mít vlastní vliv nad studující mládeží. To je naše obrovská rezerva dnes, přiznejme si to. Dneska každý, kdo se nějak pohybuje kolem vysokých škol, tak vám řekne, že tam je narůstající rezervoár pro to, abychom tam uplatnili svůj vliv my,
My proto neděláme téměř nic, je to ostuda. A samozřejmě je to ostuda hlavně v Praze, kde těch vysokých škol je víc, ale zdaleka nejenom. Já považuji za svůj závazek, jestli ještě něco v této straně někdy budu znamenat, se do toho nepustit, protože to je mimořádně důležité. A popravdě řečeno, teď nikoho nechci urazit, až nebude, jestli se dožiju 80, taky asi už to moc nenadělám, ale při věkové struktuře naší strany životaschopný subjekt, který bude znovu hejmat v zemi a nebude jenom přicmrdávat někde za stínu vlády, tak musí většinu svých členů a aktivistů získat nově. A univerzity a studující mládež jsou jeden z hlavních zdrojů, kam musíme vyrazit a pracovat. Pokud o mezinárodní studentské hnutí, jak už jsem řekl, mezinárodní studentské ještě takto. O takzvané stalinské éře se s oblibou říká, že to byla šílenství nějakých sektářů zavřených do sebe a podobně, ale když se podíváte na to, co se stalo po válce v mezinárodních hnutích, tak právě tato garnitura se zasloužila o to, že vznikly velké mezinárodní demokratické organizace. Asi si je pamatujete, Světová federace demokratické mládeže, Světová rada míru, Světová odborová federace, Mezinárodní organizace novinářů, s odborou jsem říkal, Světová federace demokratických žen, a ještě bych vyjmenoval asi 4 nebo 5. A jednou z nich byl Mezinárodní svaz studentstva. Vznikl v Praze, jaksi ve vazbě na 17. listopad. Bylo to už v době, kdy předseda vlády Klement Gottwald tam vystoupil velice moudrý projevem. A všechny tyto mezinárodní demokratické organizace udělali tehdy maximum pro to, aby sjednotili celou, nebo téměř celou, antifašistickou demokratickou škálu. Ve všech ostatních organizacích, včetně SFDM a tak dále, se druhé straně podařilo to rozseknout, takže byly proti sobě více či méně srovnatelné mezinárodní nějaké svazy, asociace, organizace a podobně. Studentské hnutí je jediný unikát, kde se to imperialismu nepovedlo. A pokoušel se o to neuvěřitelně intenzivně, ale nabil si čumák definitivně ve druhé půlce 60. let. Parta nadaných lidí vyhrábla na tu instituci, kterou oni vytvářeli, že zatím stojí CIA. A podařilo se to dokonce dostat na stránky tehdy docela respektábl týdeníku zvaného Encounter. A tam vyšly prostě zdrcující informace o tom, že ten konkurent, který byl vytvářen proti Mezinárodnímu svazu studentstva, že to je prostě normálně nástraha americké zpravodajské agentury. Od té doby to už protivní nikdy v této míře nezkusil. Pravda je, jak snad to nevyzní sebestředně, že my jsme byli jaksi pod drobnohledem druhé strany mimořádně intenzivně. Právě protože jsme byli jediná organizace tohoto typu a združovali jsme celonárodní studentské svazy. To chci zdůraznit. Takže já když jsem přistával v New Yorku, tak moje víza, jsem jezdil na velné shromáždění OSN, řečně dokonce, tak moje víza tam stála napsáno, že mohu se pohybovat pouze 25 mil kolem sídla OSN a pokud to poruším, tak že budu potrestán velmi tvrdě. Pokaždé, když jsem vylez z toho letadla, tak tam stál, vždycky to byl černoch takhle, nějaký Rambo, a vysvětloval mi půl hodiny, abych si uvědomil, že to je míněno velice, velice vážně. Byli jsme vedeni v těch tehdejších zpravodajských službách a dokonce třeba v tehdy jaksi významném měsíčníku, který se jmenoval Problémy komunismu, Problems of Communism, a vydával ho institut řízený Zbigněvem Břežickým, tedy Výzkumný ústav pro otázky komunismu při Kolumbijské univerzitě, tak jsme tam byli vedeni jako, anglicky to je Communist Frontier Organization, frontová řadněná komunistická organizace. Jo. A my jsme přitom, nás komunistů, těch 40 milionech členů, když jsem tomu šefoval já, jestli kolik nás bylo dohromady, no jestli nás byly 2%, jedna, bylo to určitě jednociferné a určitě to bylo 10, bylo to mnohem méně, ale o tom si ještě prostě popovídám. A já musím vyseknout poklonu i člověku, který
potom to s ním vzal Rejda úplně jiným směrem. Jmenoval se Jiří Pelikán, to jméno si budete pamatovat. Mezi námi svaz studentstva měl celkem 6 československých prezidentů, a byl ten poslední. První byl jistý Groman, ten to zakládal v roce 1946. Pak teda dopad blbě, protože se nechal platit Francouzem a podepsal, sestavte se jaký příběh. On na konci války patřil tomu převoji, kde byli další. A Němci ho sebrali a on, když viděl, že se ten konec války blíží, tak podepsal vázací akt gestapu. A nikdy to a zachránil si život. A nikdy to nikomu neřekl. A uběhly roky, Frantíci to dostali od Germánu, no a vzali ho pod krkem, a že on byl znal jazyky a tohle byl naši zástupce při UNESCO a podobně, tak prostě zpíval, co neměl venku, a pak se teda přišlo. Vezl si dokonce hotovost, bezpečnost to nějak riskla, svíkla ho doma a už to bylo prostě. Tak nic, to byl první. Druhý byl Jiří Pelikán. To byl člověk, škoda, že to s ním vzalo toho Rejna potom. To byl člověk zřejmě velmi talentovaný. A já, když jsem psal MSN z knížku a pak už nevyšla, tak jsem se rejpal v dokumentaci z 50. let. Musím vám říct, že jak toho ši uhráli proti druhé straně, že to udrželi velmi široké a nikdo proti ní nedokázal postavit srovnatelnou konkurenci. Hráli to opravdu jako obratně, to musím zdůraznit. Tehdy v Mezinárodním svazu studentstva pracovali lidé jako Olof Palme, byl viceprezident, pozdější švédský premiér. MSS začínali teda ve studentském hnutí a na kongresech MSS začínal Yasser Arafat. Někdy v roce 55 nebo 6 přišel na kongres MSS a tam bylo místo pro napsal myslím, Palestina a Izrael, nebo co, on si tam sedl, mu říkal, co tady děláš? On říkal, ne, to jsme my, tak já už se nenechal vyjednat prostě. A už zaujal toto místo. Joaquino Chissano, budoucí prezident Mozambiku, a můžeme dělat další, a nebudu s tím zdržovat. V našem hnutí začínali i lidé, kteří pak samozřejmě udělali jako kariéru. Jeden příklad, rakouský kancléř Alfred Guzenbauer, říkali se mu Guzi. Guzi byl sociální demokrat z klasického ražení, takový ten předválečný, pocházel z dělnické rodiny. To byl člověk, který, když už jsem to odbočil, abyste viděli, jak to ten život, politika bývá pestrá. On, když poprvé přistál v Moskvě, tak si kleknul a políbil tu runway jako dík za to, že Sovětice udělali prostě. On, sociální demokrat Rakouska. A on byl schopný natolik být konstruktivní, že jednou třeba v Praze byla akce a tam všejací hlupáci pokřikovali fanatická hesla, rušili a nemohli jsme se dostat dopředu. Já jsem ho vytáhl ze sál, říkal, Guzi, běž tam a jakého chceš panáka? Tak si dali dostaneš a pak dostaneš ještě jedno, otoč to tam. On tam vstoupil a dal 20-minutový projev na téma, že si dovede představit funkční demokracii i tam, kde je jedna jediná politická strana. Takže takhle je tam prostě všechno mohl svýma argumentama vylez ven. Já jsem ho objel třikrát jak Chruščov a podej si panáku, kolik chceš, to byl mistrovský výkon. Guzi byl člověk prostě konstruktivní, sociální demokrat toho ražení, kdy jako manuální práce, dělník, to všechno pro něj něco znamenalo. Jo? A podobných lidí byla spousta. Tak. Mezinárodní svaz studentstva při vyhrocení studené války pochopitelně o některé své členy přišel. Jo? I ty Švédi odešli západní země, ne všechny, Francouzi zůstali, ale nebyli tak úplně celonárodní, to musím zdůraznit. Finové třeba zůstali, byl to velmi vlivný svaz, z něj se rekrutovali ministři potom a tak dále. Většinou to vedli holky a chlastali teda víc než zdravý sovětský obilec. Vyhrávali i soutěže, které já jsem tančil. To jako holky finsky chlastali festem, šéfovali študentský budoucí. I činnost Mezinárodního svazu studentstva nakonec, takhle, odešla bohužel z Mezinárodního svazu studentstva i Čína. Po konfliktu, po 20. sjezdu a podobně. Já jsem jednal s partou v roce 80, už nám to nepomohlo. V Berlíně s delegací, v níž byl si Tim Chink, shodou okolností jako mladý chlapík tehdy. A už jsme se dohodli a pak přišel tady ten Havel a už to bylo prostě jinak všechno.
A i v činnosti Mezinárodního svazu studenstva se nakonec ty mantinely studené války prosadily. Prosadily se v určité míře, ale prosadily. Já jsem tam přišel v době, kdy v roce 86, kdy najednou se začala rýsovat šance se roztáhnout do šířky a tyčilo to, jak to dělat. Buď se to dalo dělat cestou takzvaného nového myšlení, které nám předvedl na doraz jistý Michal Sergejevič. To jeho nové myšlení spočívalo v tom, že povídal něco o společném evropském domě a globálních problémech a všelických hodnotách. A ty západní státníci tak poslouchali a nechali ho kecat, pač nebolí, že jo. A on si myslel zřejmě, že když ten s tím nepolemizují, takže nejenom, že s tím souhlasí, ale že se taky vykládají. Tak jako on, a dokonce, že to bylo jako svůj závazek. Jo. No a pak takhle vydával jedno za druhým všecko. A já jsem pochopil tu šanci jinak. Já jsem pochopil tak, že musíme soustředit údery proti největším ohniskům reakce a kde to jenom trošku jde neutralizovat odpor těch, kteří nemusí být našimi protivníky, můžou být nějakýma kolegy, něco na ten způsob. A touto cestou jsme dosáhli opravdu průlomu pozorovných, jejich výsledků třeba patřilo to, že mě na stole ležely přihlášky celonárodních studentských svazů Velké Británie a Spojených států, chtěli zpátky do MSS, což na to jsem poměrně dozrdý. A chci vás ujistit, že jsme nikdy nikoho a nic nezradili. Dá se to dělat tak, že rozšiřujete ten vliv a nemusíte kvůli tomu vydávat nic, zrazovat, dezertovat čehokoliv, překrucovat. Dá se to dělat. Ještě si o tom případně vlastně povíme. Musím přiznat, že to vyvolávalo i jako pochybnosti a nedorozumění mezi lidmi, kterých já jsem si velmi vážil. Je třeba strašně mrzí, že dlouho s tím měl problém Erich Honecker. On to ne zcela, já chápu, byl ve velmi citlivé pozici. A kdo s tím měl problém zpočátku, poměrně dlouho byl Fidel, my jsme tam organizovali kongres v roce 87, pak Velké světové fórum studentské a akademické. A já jsem tam musel jezdit půl druhého roku každý 4-6 neděl strávit víkend tam. Což tehdy znamenalo v pátek se mnou doletalo letět do Genderu v Kanadě a přiletět do Havany tak ve 4 ráno jejich času. Tady už bylo 10 nebo 11 nebo kolik ten časový rozdíl. Vyspat se 2 hodiny a teď od rána do večera a hoši hráli takový administrativní, jak to uměli a furt to jako, já jsem říkal chlapi, já nejsem žádný zrádce, nechci žít. Proč to takhle všechno kajlujete a blokujete a podobně. A oni měli asi prostě pokyn být opatrný. No a nakonec se to tam odehrálo. A Fidel nepřišel na zahájení, poslal Carlose Rafaela Rodrígueze, což byl první místopředseda vlády, zasloužilý muž. A já jsem měl takový hloupý pocit. A on to monitoroval všechno, až to končilo, tak přišel na poslední zasedání. Tam naopak přišel Gabriele Garcia Marquezem, nositel Nobelovy ceny za literaturu, který tehdy na Kubě vedl filmovou akademii. A odehrálo se to pěkně, já jsem na to docela hrdý, můžu se chvilku vytahovat. Já jsem přemýšlel, jak to udělat, jsem utáhl i potom týdně hrozně a Fidel přišel asi sednul, co se znali teda už dřív a to jako ne, že bychom se viděli poprvé. A já jsem říkal, komandante, chefe, jsme tady z celého světa, od gerilianů z Latinské Americe až po Tečerovce ze západní Evropy a taky ze Spojených států lidí. A je mezi náma 1000 názorových neschod. A teď se obracím na vás v sále. Přátelé, mýlím se nebo ne, když řeknu, že po tom týmu, co jsme tady strávili, chápeme všichni mnohem lépe, co to na Kubě znamená, když se řekne Patria Omuerte Venceremos. A ten sám vstal a začal kecat. A Fidel nekecám, zadržoval slzy. Já nepevně vedle sebe, ale co ovládnout, vzal ho to. A my jsme tam dovezli i holku krásnou, Američanku, která s náma dělala už asi půl druhého roku, ona začínala v hnutí proti zvězdným válkám a byla člověkou demokratické strany USA a té koalice Jesse Jacksona, dluhové koalice, nebo Rainbow Coalition tehdy. Tak jsme ji propašovali na Kubu, ona nesměla mít přirozeně razítko v pasu, protože byla doma problém. A posadili jsme ji tak do toho předsednictva. Ona byla nejen krásná, ale chytrá. A vystoupila tak, že ten Fidel tak šťouchal furt a říkal, to je soudružka. A jsem říkal, ne, to není soudružka. To není možný. To říká, to je člověka demokratické strany.
No, tak to skončilo, byl velmi spokojený. Fidel byl vyspí, já nevím, to byste se měli, pak jsme popíjeli vizoura v půlnoci ještě ve třech. A rozešli jsme se a on byl v pokoji, se mu to líbilo. A ve 4 ráno přišel znovu a měl trošku vypito, já teda taky, a tam se nějak tancovalo. A tam se hledala epizoda, na kterou jsem vrdy poměrně dost. Ke mně přišel a tímhle prstem, nikoli tímhle, tím nějak ještě plnul do břicha. Povídá, ty prezidente, co si myslíš o AIDS? Já koukal, potřel jsem si, já říkám, no komandant, ten chefe, AIDS, to je taková nemoc, kterou my vám můžeme dostat. Jak to myslíš? Chceš říct, že jsem tak starý? Já říkám, ne, jsem řekl, my dva. Vy jste starý jako můj otec, on mladší, a já jsem řekl, my dva. Jak jste to tam myslel? Já říkám, no to je poměrně jednoduchý. My dva jsme revolucionáři, AIDS je reakční nemoc. Ty gorily, chodby se začaly tlebit. Fidel se napřed zasmál, tak se na mě tak podíval a říká, já jsem tě podcenil, jsi dobrý diplomat, čiče, my jsme tě mordovali půl tvýho roku tady, pak jsme si mysleli, buchuji, co nám tady vezeš za kontraband. A ono to bylo přesně obráceně, tak jsme to jako vrátil a vrátil jsme to legendy. A ta holka takhle mávala za těma gorilama, ta Američanka, že by chtěla si pokecat. A říká, komandante, co by to jako, no, jasný. Přišla hlava ta chytrá, namazaná, že já vzala za ty fousy. A nestačilo něco říct, tak mu vlepila jednu sem, posunula jsem to. A mačo vyrost ještě o půl metru. Povídá, no, tak se podívej, jako si říká, že jsem starý a teď takový ty řeči. No a skončilo to frontou asi 150 ženských. Z celého světa, který stáli ve frontě, každá mu dala pusu sem, i sem a moc každou pokecal. Jednu, dvě minuty a v 6 ráno to skončilo a byl na vrcholu plána, povídá, jdeme spát a tak dále. No, i takový věci se děli. No. Byly doby, kdy i ten mezinárodní svaz studentstva nemá cenu to fondu zavřené kolektivu nějak zastírat. Byl do jisté míry jenom takovou reprobendou stanovise, která byla přijímána v Moskvě třeba nebo tak. A když nastala tahle ta situace, ne jenom, já to nechci zjednodušit, to nebylo, to není černá míla, i tehdy se dělali na tom čtyřčí věci. A když nastala tahle ta nová příležitost, tak já jsem se rozhodl se svými kolegy, že do toho vlítneme ze všech všude. A začali jsme ten vliv opravdu jako rozšiřovat. Několika směr. Jednak jsme se rozkročili mnohem víc s tím samotným studentským hnutím. A to zahrnovalo i takové operace, že třeba kluci v Latinské Americe, některý z nich si odseděli v base prostě těch režimů a podobně. A ty lidi mývají někdy mentalitu geta. A není možné jim to vyčítat. Oni prostě, jo, vidějí to černá, bílá a vidějí v lecčem, co by překročilo malinko nějakou hranici, pomalu jakože zradu nebo renegáctví. Já jsem s tím trávil noc a říkám, kluci, neblbněte. Vy musíte, my vás dostaneme v podstatě většího vlivu v celonárodním měřítku, abyste nedostali v tom getu. Pro některý jsme to zařídili za jejich zády. Přiznám to, pak přišli hotovým a byli jsme to dohodli prostě s někým tam. A tak to byla jedna věc. My jsme se pletli mnohem víc do velké politiky. Uberu příklady. Možná si někteří vzpomenete, že existovala divízká šestka. To bylo velice pozoruhodné seskupení lídrů, státních šéfů Indie, Mexika, Argentiny, Švédska, Tanzánie, a kdo byl ten šestý? No. Tak tato maličkost obštěla ty premiéry a podobně a jménem široký fronty studentský, ale i akademický, profesorský a podobně, jsme jejich cílům, které byly ještě razantnější než hnutí nezávislých, teda no, neangažovaných, jak to říkáme, nezávislých. Nezúčastněných, správně, jsem si toho vzpomenul. Tak jsme strkali nos do takových věcí. Byli jsme součástí těch platform, první zakládal Willy Brandt, Odzbrojení a rozvoj se to jmenovalo. Druhou vedla Gro Harlem Brundtlandová, norská premiérka, tedy premiérka členského státu. Na to Brandt to vedl, už nebyl premiér, ale ona to vedla jako premiérka norská. To byla na téma rozvoj a životní prostředí. A tak dále. To byly iniciativy, které dneska vám to přijde jako nějaká banalita. Ne. Tehdy tyhle iniciativy konfrontovaly určitý druh politiky s oporou v poměrně širokém nějakém hnutí a veřejném mínění. My jsme se snažili tyhle průlomy dělat i tam, kde to mělo praktický přínos. Příklad.
Nicaragua byla napadena Contras, který řídila CIA. My jsme do Nicaraguji vozili brigády sklízet kávu. Ta káva se sklízela někdy v místě, kde bylo slyšet tak trošku jako dávky ze samopalů. A v těch brigádách na to jsme si dávali záležet. Byli lidi třeba i z tečerovských struktur v Británii. Podobně jsme vozili lidi na, když byla intifána palestinská, tak jsme tam vozili, tomu se říká anglický fact-finding mission, cesta za nalezením fakt, za určitým svědectvím. Přímo tam, kde ta intifána probíhala, kde Izrael do toho našel velmi brutálně, a ti si brali symbolicky kameny, které házeli ti mladí kluci palestinští na izraelský vojáky. A jsme vozili do OSN na slyšení, ať celý OSN slyší, co se to tam odehrává a tak dále. Já jsem dovezl velmi reprezentativní delegaci za afgánským lídrem Najibem, to říkali Najibullah. Byl velice pozorný člověk, chytrý a no. On byl mimořádně to ocenil, říká, ale tohle mi ještě nikdo neudělal, aby mi přivez opravdu reprezentativní škálu lidí, který můžou dál říkat pravdu, a on s nima 3 hodiny s náma vedl debatu, jakou že má taktiku, jak by ten Afghánistán vytáhl prostě z té blindy. A popravdě řečil, kdyby mu nešel z Moskvy necůlí kobercem, tak by to bývalo, to by toho dosáhl. A když jsem se dozvěděl, teď jak bylo kulaté výročí před, kdy to bylo, není to tak dávno, tak jeden z významných ruských tehdejších zpravodajských důstojníků napsal, že nakonec ten Najib skončil tak strašně, že ho pověsili za nohy a utěli mu genitálie a tak dále. Protože prosil Moskvu, aby mu dala 500 tun dieselu, potřeba pro tu techniku, která jo, jako chránila to. Oni mu je nedali. Ten Jelci mu je nedal prostě. Jo, tak on skončil. Já nevím, nemuselo to být jenom tím, pochopitelně, ale to. My jsme byli iniciátory založení univerzity na Kypru. Třeba, představte si, na Kypru byla nějaká technika, ale nebyla tam univerzita. A tak jsme se do toho pustili. A teď já jsem chodil mezi předsedou vlády, prezidentem, šéfem parlamentu, takhle tohle sehnali jsme nějaký americké jiný profesory. A vytvořili jsme takový tlak, že nakonec oni založili. A založili dokonce tak, za velké slávy nás všechno jsme přijeli, že tam byly rezervovány posty pro profesory, docenty a učitele z turecké části rozděleného Kypru, aby se i tím dávalo najevo, že jak si touto cestou chceme jít. Těch příkladů by se dali uvádět mraky a asi nebudu s tím dál zdržovat. Je to strašná škoda, protože nedojít u nás tomu šílenství tady před 30 lety, tak to, co takto bylo sformováno, mohlo mít velmi pozorovná pokračování. Z těch lidí, kteří v tom už nějak působili a už jsme na ně měli nějaký vliv, se mnou získali docela významnýma potentáty a mohlo, z Prahy se mohlo prostě ovlivňovat toho mnohem víc. Samet v úzovkách tímhle pohrnul, Samet nás prohlásil za nějakou agenturu KGB nebo já nevím co, jeho vadinky. Jeli řeč teda o KGB a o zpravodajských službách, tak pochopitelně každé hnutí tohoto typu je též do jisté míry prošpikováno, že jo. Ale chci vás ujistit, že jaksi druhá strana v tomto směru není o nic méně agilní, má naopak. Takže pak člověk je svědkem takových legračních historek, jako že jsme předsedovali francouzského senátu, bylo nás asi 15, už je takových takovýhle mezinárodně. A jistý křesťanský demokrat, významný vládežnickým a studentským hnutím Francie, jmenoval se Christian křesným kůcím příjmením, se stali tam u těch, jak jsou ty rámy, a no, prostě, aby jsme tam nenesli bomby. A ta ostraha, ty policajti nějak postupovali pomalu. A ten Christian je seřval takovým způsobem, že já jsem uzal stranu, říkám, ty Christiane, mám u tebe hodně panáku, jak to dalo? Kamaráde, tadyhle mám kameru, tadyhle mám mikrofon. Takhle civilista, takhle, že by si mu dovolili seřvat prostě policejní pistolníky, to tak není prostě. A ne, zůstanete mezi námi prostě. Bylo moje právo se dozvědět, pokud možno,
kdo je nějakým důstojníkem nebo není. I osudy jiných lidí byly pozorné. Ty lidi třeba z Afriky, i z Latinské Ameriky k nám přijížděli a bylo dobře vědět, jestli ten člověk byl ve vězení nebo ne, což někteří byli. A ve vězení se někdy, jak si podepisujou závazky. A s tím člověkem je třeba si to vyříkat kamarádsky, bez toho, že mu někdo bude ubližovat to, že ho bude nějak skandalizovat. Ale vysvětlit si, že dobře to se stalo, ale jo, jako a teď je to jinak a jo, tady jsou nějaká pravidla, tady jsou nějaká pravidla. Já jsem se pokusil Mezinárodní svaz studentstva zachránit, měl jsem připravený plán, dohodli jsme to se dvěma vládami dokonce v tom kvaltu, řeckou i kyperskou, ty by nás přivítali s otevřenou náručí. Bohužel velká země si to nepřála, já jsem to asi zase se mě neměl poslechnout, byla moje chyba. A takže z toho zůstala taková ta tánice tady, když do chvíli to mohlo být okupováno nějak a tak dále. Oni chtěli ukrást tu budovu, to se nám podařilo tomu zabránit kouskem, který si taky docela hrdý. Langoš s Rumlem už vydali edikt, že nám to jako zaberou všecko. A nám se podařilo s rukou generálního prokurátora federace, což byl Slovák, nějaký Louko, dosáhlo, to byl jediný zákonný způsob tehdy, že zrušil rozhodnutí federálního ministerstva vnitra. Za což, dovedete si přesně, jak by takový Andrum miloval velmi dlouho, jako měl jsem jisté to zvuky ještě tak nesedlete si. Měli jsme ta budova, nakonec to dopadlo, jak to dopadlo, je to strašná škoda. Ty kluci, kteří tam zůstali, já jsem se zmýlil i jiné věci, já jsem se domníval, že když jsme bojovali za lidská práva, demokracii, akademické svobody, mír a tak dále, v nesocialistickém světě, takže teď, když jdou po nás, že ti, co tam zůstali, že dokážou dělat to samé na naši obranu, oni to v podstatě nemoc uměli, jo. Takže nic takového v podstatě neudělali a skončilo to tak, že nakonec se dostali do bankrotu a přišli do ten barák a dělali hlouposti všeho druhu, dobře, to je za námi. No a ten barák nakonec prošel několika švindlama. Víte, za kolik byl barák pařížský, 4000 metrů čtverečních, prodán před asi třema lety definitivně? 28 milionů eur. 28, nebudete si to vynásobit těma asi 620 kurama. To je kvůli tomu pozemku, hlavně prostě je to luxusní lokalita, že a tak dále. A takže tak. No a tehdejší doba, to je na dokreslení ještě něčeho jiného, byla krutá. Ta hra, kterou s námi hrála to gorbačovské křídlo z Moskvy, byla opravdu mimořádně proranná. Takže například ten fakt, že já jsem 15. listopadu dával medaily Miloši Jakešovi jako poslední medaily, kterou on kdy dostal, tak já bych mu ji dal sám od sebe, to jako Miloš Jakeš nebyl žádný darebák a dělal mládežnický hnutí a zasloužil si a tak dále. Ale velmi na tom záleželo některým soudruhům z okolí Michaela Sergejeviče Gorbačova. A mně došlo 48 hodin na to, že to bylo, i to byl prostě podraz, který oni nastražili. I to. A došlo tak daleko, že dokonce někteří z nich mi volali v těch listopadových dramatických dnech, že Josef 50-50, jak 50-50, ty prachy a ten barák, půlku ty a půlku my. Jsou říkali, vy jste zešíleli, jak to není můj majetek, pro boha, že vstaváže. To takhle, až takhle prohněla byla ta chátra. To byla chátra. Nevažte si jich ani za 1%. Si chcete vyprávět, kdo to byl Gorbačov a pro mě něco o tom být zblízka. Jakohle hrůza. A ty, co přeběhli Šachmazarov a další, který já jsem znal jako velký marxisty, a pak vykládali ty šílenosti, jenom proto, aby dál dělali kariéru a honili peníze. To je na zvracení všechno prostě. To je samostatné téma. No, my jsme tu měli akci velkou 17. listopadu 1989, dostali jsme medaily v OSN a to byl den velkých dramat. Ve 2 hodiny odpoledne jsem přebíral v Karolínu medaily za zásluhy OSN, kterou přivez šéf celý té divize nevládních organizací. No a ve 4 hodiny byl Albertov, tak ty západní účastníci té velikánské akce, co tady byla, jak jsem tam od OSN, jsem to viděl, tak to asi začíná něco špatně.
Mrzí mě, že, nedo, že si nedali říct soudruzi ani v situaci, to řeknu tady na vás. 13. listopadu 89 se konal celopražský stranický aktiv na vysokých školách. Konal se v Paláci kultury a v předsednictvu seděli Jan Fujtík a Miroslav Štěpán a pak tam seděli ty rektoři a tyhle ty. A seděl jsem tam já a když to skončilo, ten aktiv už byl takový, jak se tam lidi pošklenovali, nebo jak šli za ten projev, ten Černý Marátku a podobně, který je teda pozorovným sestřihem, protože jestli jste někdy viděli celý ten projev, tak, tak tam jako já nevím, co je tam zadůval až tak, takové skandalizaci, že řekl jednou boiler místo broiler, no tak dobře, to se stane každému. A že řekl Aničce Zagorové, že brala 600 tisíc ročně, tak to je dobře vědět, prostě to, to není nic špatného, má právě naopak. No a když to skončilo, tak jsme byli svoláni ještě do takzvaného prezidentského salonu. A tam byla řeč o tom, co se bude odehrávat na tom Albertově. A Mirek Štěpán mě viděl, říká, hele, ty tu máš nějakou akci jako mezinárodní, řekni nám to. Já jsem to velmi uvítal. Říkám, soudruzi, já tady mám akci 350 lidí, nebo kolik jich bylo, z celého světa, zleva až doprava. A jako jestli tady padnou nějaký facky, tak to nám teda vůbec nepomůže, tak já doufám, že já soudruzi, jak ještě uvistil, 15. by byl u nás, že se nic takového neplánuje, tak bych rád, kdyby jsme to jako dlouho jasný. A teď začali, že teda necháme tomu jako ten průběh, a já jsem poslouchal, říkám, proba, stane mi to myslet vážně. Jsem si vzal slovo znovu a říkám, tak jestli jsme řekli A, že se povoluje demonstrace na Albertově, tak proba, proč neřekneme B? Znamená, proč nemobilizujeme celý stranický aktiv pražský, co já vím, bezpečnost civilů, příslušníky a důstojníky armády v civilu pražský. A jestli druhá strana bude mít 5 megafonů, tak by jich musí mít 30. A jestli druhá strana bude mít 50 transparentů, tak by jich musí mít 200. No a prostě vytlačíme tam odsud, jo. To není potřeba, to prostě bude zima, nic neorganizujte. Zdeněk Češka, rektor, položil otázku, jestli nemá přijít z řetězem a v talánu, tak mu řekli, ať se ho nechá v Karolíně prostě. A takovýhle se děli věci. A mi se prostě neporazilo, já jsem říkal, znovu jsem si dal slovo, říkám, soudruzi, já teď pracuji jako jinde a tohle, ale i ke mně se dostávají signály, se připravují celý autobusy a vagóny a to, než to tady budou navážet, to není jako nějaká legrace. Ne, to není potřeba, pro mě ne. To jsem, jsem nepochopil. Bohužel došlo na to, že se to mělo udělat, až to mohlo být všechno úplně jinak. A no a pak jsem očitým svědkem toho, že o čem se teď hovoří víc. Celou tu špinavost na národní třídě samozřejmě vůbec neudělalo politické a státní vedení této země. Já jsem jel okolo baráku, jak se tady říkalo UV, a autem jedete, že jo, tam tu magistrálu kolem té strany, co je odvrácená od řeky, kde sídlil městský výbor strany v Praze. A ve druhé patře byla ta kancelář, kde seděl vedoucí tajemník a jeho nejbližší. Celý ten barák byl už ve tmě a tam jedině se svítilo, tak jsem tam naparkoval, šel jsem se tam podíval, byl asi 7 večer. Tam seděl Mirek Štěpán a ještě několik dalších lidí a komunikoval s tou národní třídou. Jo? A já jsem autentickým svědkem toho, že jim říkal takové věci jako udělejte pořádný rozestupy v těch zátarasech, nikoho neperlustrujte. On používal obrovno takový jadrnej chlad, to je prdele mrazem, jako, že si sedají, takže ten mraz, jako, že bude zima, jo? A tak dále. A najednou, a to hlásil Husákovi a Jakešovi, já jsem toho všel byl. A najednou přišel Viktor Pázer, který všichni znáte, byl tehdy tajemník městského výboru strany a primátor Horčík. A říkali, že viděli nějaký sanitky, tak okamžitě telefonát na tu národní. Co tam dělají ty sanitky? Taky 2-3 minuty, že nevědí. A pak řekli, že někomu tady prasknou žaludeční vřed. Tak zase Viktor s tím primátorem říkal, že těch sanitek bylo víc. Tak zastavoval a že prý někdo měl nějak srdeční slovo. Prostě. A takhle prostě ho oblbovali. A někdy kolem 10. večer se zjevil nikoli neznámý Alois Lorenz, první náměstek federálního ministra vnitra a šéf, tedy STB, a s ním jeho první pravá ruka, což je člověk úplně jiného ražení, správný chlap podle mého soudu. A přišli a já jsem se jim ptal, soudruzi, jako nestalo se nic, ne, vůbec nepadla ani facka, ne, nic se vůbec nestalo. Tak už bylo dávno o tom, že tak
Štěpán Vitach, vlastně někde za to osobní omlety, který člověk nezapomene, 12 letou výzku někde z nějaký police. Já říkám, Mirku, můžu dát příbytek já, protože to je pro mě teda, nepadla facka, jsem ještě takhle zved. Říkám, jestli nepadla ani facka, tak já ho chci poděkovat, že jste takhle zvládli, protože kdybyste to nezvládli, to byl průšvih prostě. A oni říkali, že to takhle zvládli prostě, jako jo. I tam to takhle prostě povídá. Budete si to představit, co se to prostě odehrálo tady. Za zády úplně i lhát, ještě do očí, potom ještě pořád lhát. Jako. Do poslední chvíle lhát. On to snad vykládal i na předsednictvu UV, který jakéž svoje tak neděli, že snad to není pravda, nebo se to tam vykládal. Tam já jsem nebyl, takže to nemohu svědčit. Takže takhle to bylo, no, mezinárodní svaz studentstva bohužel potom v podstatě zanikl, dostal se odlů. Já jsem musel odejít pochopitelně, protože tam to nebylo o osobě, tam to bylo členská organizace. Členskou organizací za nás bylo vysokoškolské ústředí, československé vysokoškolské ústředí, SSM, to byla zvláštní součást tehdejšího SSM, no to se rozpadlo všechno, bylo to jinak. No a vzali to do ruky kluci, který od a to nevyzní hloupě, ale mně se stalo moc krát v životě, že jsem viděl, že někde je skvělý výkonný článek. To měl třeba generálního tréninka, ten kluk byl Kypřan, makal od 4 od rána, velmi výkonný všecko. Ale jak, když mu někdo dával úkoly a říkal takhle to, tak to dělal výborně. A když si je dával sám, tak to bylo šílený. Tak to prostě skončilo, jak to skončilo. Je to pryč, je to škoda. Tím větší škoda, že ne všechny, ale některé jiné mezinárodní demokratické organizace se podařilo zachovat. Například Světovou federaci demokratické mládeže, taky byla v Maďarsku, taky měla poslanky. Povedlo se to, klobouk dolů. Povedlo se to. Teď možná k té nějaké klíčové inspiraci, abych pak asi budeme diskutovat, doufám, že taky něco povíte vy. To hlavní, co si myslím, že je důležité dneska pro nás, je jak se prosazovat na mnohem širší ploše, než se nám to daří. I my jsme v tom studentské hudí byli, jak vám říkám, kapičkou moře. My jsme na žádné tanky a žádná vašavská smlouva nám tam nepomůže, to se neodehrává, to tam nehraje roli. Je to o politické iniciativě. Je to o tom, že se vyzobou nejenom ta témata, ale ty konkrétní zorné úhly, které už širší masa vnímá jako problém, ne-li antagonismus. A nasvítí se jim ty problémy těmato očima. A začnete je dovádět dál, než oni se ve svém poznání ještě dostali. Dělat to způsobem, který je přiměřený jejich mentalitě, jejich slovníku a tak dále. Vtahovat je do hry a neustále tu iniciativu dál gradovat. Pak se vám nikdy nemůže stát, že vám někdo takzvaně ukradne heslo, jak vždycky naši soudruzi. Napsali program, že nedali do šuplíku a někdo ho psal. To se skutečně radikální levici nikdy nemůže stát. Je vyloučeno, že ona je vždycky o krok vepředu před ostatním. Takový Klement Gottwald, abych ho odbočil, ten by se nikdy neřekl, že mu někdo krade hesla. Ten vždycky katapultoval něco a v jeho okolí. Takže se to chytlo i v té tehdejší Národní frontě a tak. A on to sledoval, a oni to teda sledovali, a když viděli, že to chytlo, tak to posunuli zase o kousek dál. A pořád byli tu iniciativu a radovali se, že někdo si osvojí hesla, ne, že vztekali oni nám kradou hesla a tak dále. A pokud je o metodu, jak my jsme to dělali, tak to si myslím, že je takovou tu organizační, to si myslím, že je dobrou inspirací pro dnešní komunistické i širší levicové hnutí. Někdo říká, že máme založit komunistickou internacionálnu novou. Zní to krásně. Někteří myslí, jak prostě by tím zbořili svět. Přitom je to velice nereálný cíl dneska. Proč? Když se podíváte na co jenom v Evropě na levici, která je nalevo od sociální demokracie, tak to je taková směska, že se nás rovná spíš první internacionál, než třetí nebo druhou dokonce. Tam jsou úplný ujetý lidi, práva zvířat, boj proti homofobii a tyhle ty všechny takoviny a žijou lesbičky a to je hlavní. A tak dále. A s těma lidma musíme pracovat. A tak to jsou i ty větší strany. Tak to jsou seřazené, to jsou dílinky, tam je všechno.
Tam jsou i marxisti, tyhle ti všichni blázni. Jo. A kdybychom teď řekli, ne, musíte s náma 21 podmínek, a kdo se neupíše, tak s náma nemůže jít, no tak zůstane, tak nás zůstane hrstka. Poprvé, že KSČ tam nevstoupí. Jo, to víme, že to tak se nestane. To je cílem, jako vytvořit nějakou izolovanou latinu. Prostě jako, my jsme ty jechty, vy jste všichni hlupáci. Tak se to nedělá. Já jsem si právě prověřil, ověřil tohle hnutí, že se to dá dělat tak, že z marxisty se scházíme separé a vymýšlíme program a taktiku. My jsme se scházeli, nikde jsme to nevyplánovali. Já jsem zvolal vždycky do nějakého laciného třeba penzionu, někde, aby to nebylo po každý v Praze, v západním Berlíně to jedno bylo takový laciný účet. Tam jsme se sešli komunisti a marxisti z těch klíčových členských organizací. A tam jsme strávili víkend a vymýšleli jsme, jak to teď budeme dělat. Tak jsme se dohodli a pak jsme to koordinovaně prosazovali na tom nepoměrně širším a různorodějším hřišti. A já si myslím, že tohle je takhle, jak bychom to měli dělat dnes. Nikdo nevykládá, že založíme něco takového. My potřebujeme se rozkročit ještě víc než jsme rozkročení mezinárodně. Ta doba zraje proto. Neodevzdávejme ty, kdo už nevědí, či jsou prostě konkurenci. Bojujme o ně. Ale bojovat o ně můžeme efektivně tehdy, když si pěkně připravíme, řekl bych, postup, program, i organizační kroky a tak dále. A pak ta parta, která tu iniciativu dokáže tlačit, no tak bude táhnout za jedné pro vás a nikdo nebude mít napsal na čelo, že se dohodli předtím v západním Berlíně, že to udělají takhle. On musí někde vykládat přeci. Byla tady taková v Praze i taky mezinárodní instituce, jmenovala se Problém míru a socialismu. Na otázky míru a socialismu. Já si vzpomenete, to byl časopis mezinárodního komunistického hnutí. Sídlil, tam je kde tvánci biskupství, tam je škola nebo co. Kusíček od Kulaťáku má takovou bánu, asi víte, vedle jsou koleje. Předtím tam sídla kontrarozvědka. A tam sedělo taky několik desítek lidí ze světa. A oni jednak, to, co člověk viděl z toho, že jednou měsíčně vydali časopis, ten vycházel za ně, dali jazyk, včetně češtiny. Ale tam neustále to bylo kde se neustále diskutovalo, někdo přijel od někud a vyhodnocovali se zkušenosti, jakže to dělají v té Tanzánii a tohle, co se povedlo, co se nepovedlo. A tohle a uděláme z toho závěr, kdo koho by to mohlo zajímat a tohle se nám pořád dělo. A my potřebujeme něco vzdáleně na tenhle způsob. Jestli to bude vydávat nějaký časopis, to se uvidí. Jo. Ale hlavně my potřebujeme, aby mohli dát dohromady hlavy, který nás někam můžou posunout, který mají natolik v hlavě marxismus a jiný znalosti, že to nebude takovýto čítankový povídání dávno známých pravd, a že budou opravdu něco tvořivě vymýšlet, že ten marxismus budou tvořivě aplikovat, jo? Že o něm něco vědí. Takových lidí je vždycky málo, opravdu řečeno. Ale tím spíše třeba je dát dohromady a dát jim šanci, aby mohli celý hnutí. To si myslím, že je dneska. Rozhodující. A mluvím asi strašně dlouho a určitě jsem na něco zapomněl, ale vy mi to snad prominete a jestli jsem vynechal něco, co by zajímalo vás, tak budu-li to vědět, jako to rozdělat, povím. A já bych byl rád, abychom si povídat, jestli neutečete už domů, a nejste třeba už unavený z toho příliš. Abychom si povídali o tom, jak to, co se tehdy nazvalo v tom mezinárodní demokratický hnutí, daleko nejenom švédský, jak něco podobného začít rozvíjet dneska. To je strašně důležité. My počítat s tím, že by vstoupilo zítra do strany 30 000 mladých lidí, to prostě nikdo není. Z existenčních důvodů, z jiných důvodů. My se musíme připravit na dobu, kdy v té straně bude 5, 6, 7 tisíc lidí, když mnozí budou blokováni svým existenčním problémem a nebudou moc chodit nikde veřejně se předvádět. A my to nemůžeme vyčítat. Ale my musíme. Náš vliv se musí znásobit s mnohem méně lidma a malýma prostředky a přemýšlet o tom, jak to udělat, to je přeci strašně důležité. Já jsem tady vám řekl pár podnětů v době, kdy se to dařilo v jiném prostředí, jestli vás něčím oslovili, budu rád, třeba se mnou budete i polemizovat. Pojďme se bavit, samozřejmě, jestli někdo se chce zeptat na cokoliv z těch hnutí tehdy, já budu to vědět a odpovím. Ale já bych uvítal, abychom se bavili
o tom, co to znamená dneska, to asi potřebuje ze všeho víc. Tak vám děkuji, že jste vydrželi tak dlouho.